Dobrý den, vážení diváci. Začaly nám prázdniny a to v pražské hromadné dopravě znamená několik věcí. Kromě prodloužení intervalu na většině autobusových i tramvajových linek můžeme poměrně spolehlivě očekávat i výluku metra. Stejně jako začátkem roku je i v dnešních dnech vyloučený úsek na lince C, tentokrát mezi stanicemi Pankrác a Rostily. Náhradní doprava však začíná už tady, na Pražského povstání, kde končí vlaky z metra z centra a za využití kolejové spojky se vrací zpět. Zajímavostí této výluky je, že zahrnuje hned dva úseky s kyvadlovým provozem metra. Mezi Pražského povstání a Pankrácí jezdí jedna souprava a v úseku Rostily H je dvě, po každé koleji jedna. Linky náhradní dopravy jsou zavedeny poměrně originálně. XC zastavuje u všech stanic ve vyloučeném úseku, naproti tomu linka XCR je takzvaně rychlíková, to znamená, že staví už jenom na Pankráci a pak jede rovnou na Rostily. Navíc byla zavedena linka 800, která sice jezdí jenom ve špičkách pracovních dnů, za to vás ale přes Chodovskou tvrz odveze rovnou na Háje, tedy na Modrou školu, ale to je hned za rohem. Nástupní zastávka náhradních autobusů je tentokrát zřízena v pravidelné zastávce 193, která proto zastavuje o kousek dál, no a výstupně je jako posledně hned u metra. Výstupní zastávka 800 ale někde jinde, konkrétně ještě před křižovatkou Děkanské Vinice s ulicí Na Pankráci, kousek od pravidelných zastávek autobusu Pražského povstání. Dalším dopravním opatřením v rámci výluky je prodloužení autobusových linek 106, 113, 114, 150, 189 a 215 z Kačerova sem na Pankrác. Provoz na většině z těchto linek byl posílen, naopak 157 byla zrušená úplně. Po celé trase náhradní dopravy jsou zastávky autobusů v těsné blízkosti stanic metra. Cedulí je taky dostatek, takže orientace cestujících není až takový problém. Jak už jsem říkal, 800 jezdí na Modrou školu. Pokud sem ale přijede člověk neznalý a chtěl by třeba pokračovat autobusem dál z Hájů, tak bude mít trochu problém, protože zrovna tady žádná navigační šipka k autobusům ani k metru není. Celkově hodnotím výluku jako dobře zvládnutou. Informátorů je dostatek, přestupy jsou jednoduché a až na malé drobnosti, jako třeba na Modré škole, i dobře značené. To je ode mě pro dnešek všechno, já vám děkuji za sledování, komentujte, lajkujte, sdílejte naše videa, odebírejte Metrobus a u dalších videí zase někdy ahoj.